Vítám vás na zámku v Uherčicích, kde si povídáme o tom, jak se v minulosti stavělo s vápnem. V tomhle díle bych vám ráda pověděla něco o vápně. Vzdušné vápno patří v našich krajinách k nej historicky nejrozšířenějšímu stavebnímu pojivu. S jistou nadsázkou lze říci, že stavby, které byly postaveny do poloviny 19. století na venkově ještě trochu později, byly postaveny na vápenou maltu a vápno bylo použito pro přípravu omítek, které byly naneseny jak na fasády, tak do interiéru staveb. Vápno, stejně jako cement nebo sádra, patří do skupiny tzv. stavebních pojiv. Tato pojiva mají tu speciální vlastnost, že jsou zpočátku tvárná, aby mohla se s jejich využitím připravit například vápená malta. Postupně musí vytvrdnout, aby vytvořili pevnou a trvanlivou omítku. Historicky nejrozšířenější jsou tzv. vzdušná vápna. To jsou vlastně stavební pojiva, která tuhnou jenom na vzduchu. Existují i jiná vápna, například hydraulická. Mnohá z nich, zejména ta silně hydraulická, se svými vlastnostmi blíží spíše cementům. Proto rozhodně není dobré obět i to skupiny, to znamená vzdušná, hydraulická vápna, zaměňovat. Jak už bylo několikrát uvedeno, tento díl je věnován především vzdušnému vápnu. A tak si Odpověděli jsme na otázku, kde se vzdušné vápno bere, jak se vyrábí, jak se s ním dál pracuje. Vzdušné vápno se pálí, to znamená vypaluje, z velmi čistých vápenců, která jsou na našem území velmi široce zastoupena. Natěžený vápenec se vypaluje nebo pálí v takzvaných vápených pecích. Zrušné vápno je třeba před použitím ve většině případů takzvaně vyhasit. To znamená, že to vypálené vápno musí reagovat s vodou. Postupů, jak se vápno hasí, je hned několik. Na obrázku je ukázán postup, kdy se vápno s vodou smíchá v nádobě, které se říká hasnice nebo krajově karp, a dojde k rozpadu toho kusového vápna a vzniku tzv. vápené kaše. Dalším způsobem je tzv. suché hašení, které se provádí ve vápenkách a výsledkem je bílý lehký prášek, který je dostupný v každých stavebninách právě v podobě tzv. vápeného hydrátu. Tím končí příprava vápna jako stavebního pojiva a začíná jeho využití pro různé účely. Ve stavebnictví je to zejména příprava vápených malt, nátěrů a nebo třeba i potřeb pro restaurování. Co je u vápna jako stavebního pojiva velmi zajímavé je, že reakcí se vzduchem se vápno vrací zpátky do složení té výchozí suroviny, to znamená vápence. A proto celý ten proces zpracování, přípravy a zpracování vápna můžeme zaznamenat do takového kruhu, kterému říkáme vápený cyklus. To, že se materiál vrátí svým chemickým složením zpět do složení té výchozí suroviny, může být jedním z důvodů, proč vápno vykazuje tak mimořádnou trvanlivost. Vápno jako stavební pojivo se vyskytuje v několika podobách. Tak třeba tohle je tak prostředně odležená vápená kaše, která, jak vidíte, lzi, ze lžíce nestéká a poměrně dobře drží tvar. Když se ale vápno nechá odležet delší dobu, vidíte, že má opravdu konzistenci z másla a při přípravě malty, při dávkování, lze skutečně kašit, vlastně odkrajovat. Smícháním vápna s pískem nebo se štěrkopískem vzniká malta, která se používá na zdění nebo na omítání ale z vápna můžeme taky připravit materiály, které se hodí pro restaurování historických omítek. Tak například čirý bezbarvý rostok vápna ve vodě se nazývá vápená voda. Je to prostředek, který lze doporučit pro spevňování historických vápených omítek a nebo pro likvidaci biofilmu, ať už na omítkách nebo třeba i na cementových materiálech nebo na betonu. Jak pro restaurování, tak i pro běžné bílení, jak v interiéru nebo na fasádách, se používá tzv. vápené mléko. Klasické vápené mléko, odtud i název, má skutečně konzistenci mléka nebo možná spíš smetany. Připravuje se rozředěním vápené kaše s vodou. Schrnutí. V tomto díle jsem se vám pokusila povědět něco o vápně jako stavebním pojivu. I když je to materiál, na které moderní stavebnictví tak trochu zapomnělo, Mějte na paměti, že vápno je nenahraditelné jak pro opravu památek, tak pro opravu většiny historických staveb. Více o využití vápna, o jeho přípravě a zpracování se dozvíte na letních školách práce s vápnem. Tyto školy pořádáme v rámci našeho popularizačního projektu. Více o letních školách, popularizačním projektu i technologické laboratoři Národního památkového ústavu se dozvíte na našich webových stránkách.